Bylo by dobré, kdyby si řekl nějakou dobrodružnou historku ze svého služebního života. No. Jistě se napínavými příběhy jenom hemžíš. Ono je to v podstatě taková mravenčí práce. Papíry a zase papíry. No tedy dobrá. Dostali jsme rozkaz zlikvidovat diverzanta na motorce. Muže s koženou brašnou na zádech. Zaujali jsme pozice v jedné takové nepřehledné zatáčce a skryli jsme se u rybníka na skále. No to mohlo být tak kolem 2:30. Přijíždí k nám motorka a na ní muž s koženou brašnou. Jistě. Byl to narušitel. A nejspíš vrah. A s takovými se musí jednat bez milosti. To není jako práce s buzolou, děti. Jen co dozněly výstřely, ozval se další motocykl. A na něm muž s koženou brašnou. Rozkaz ten zněl jasně. Nesmí projet za žádnou cenu. Nebyl čas lámat si hlavu, kdo je kdo. Chceš říct, soudruhu kapitáne? Jo, 2 dávky. No, já už musím běžet. Služba je služba. To je dost drsný, co?